Tak, takhle začíná předzápasová příprava. Máme na stole ještě pána Vachouška a budeme ho tejpovat. Ondra srovnává Slávu, aby nebyl na křivově, nepadal víc doleva. Čem má strach, že padá doleva víc. Hlavně, aby se viděl. Cítí určitě, že jo, Edo? Rýmu. Přesně tak. A nějakého vola taky, ale. Nebo balón, co ti mě nevola. Ano? Děkuji tě. A co tady, Bláško? Slaveček se dá ještě 20 a bude totálně připraven. Yes. Čekám na zelenou. Máme pěkný výhled. Toto je naše místnost. Zde to je hrací místnost, relaxační místnost, kde se dává elektrika, magnety, game ready. Váží se tady mládenci. Ondra probírá svaly Martina Slavíka. Martin Slavík se u toho směje. To znamená, že ho asi v těchto partích ho to lochtá. Se směju, svému vtipu. Ano. Ta muzika. Dobrá muzika, podkreslení. No a teď momentálně odcházíme do autobusu a budeme odjíždět k zápasu. Bondy, vzhledem tomu, že je to hrozně hodný mládenec, tak mi pomáhá s kuframa, Ondrovi s pomůckama a musíme říct, že vypadá na tréninku už velmi, velmi dobře, takže počítám, že poslední zápas už odehraje, přestože teda nejsem trenér samozřejmě. Děkuju, máš mě pivo. Tady je náš známý podvodník Jiří Semirád, který si připravuje své věci. Není toho moc. Čekáme na mládence až se připraví a pojedeme. Tady to je krásný výhled. Rybičky tam stále krmíme, takže jsou to naši velký kamarádi. Hola. Včera to měl Lieva a dneska to mám já. Lieva udělal krásný dokument. Snažím se ho napodobit, ale nevím, jestli budu tak dobrý. Protože Lievovo, chceš kafe, dej si kafe. Jsou tady. Mládenci, máte všecko. Mělo by být. No tak, to jsem rád. Řidič je nějaký divný, on nemá volant. On je tady, to je taky divný. Přijíždíme do tréninkového centra. Přijíždíme do centra Spojeného království Cyprus, kde hrajou akorát fotbalové celebrity jako Arsenal, Manchester, Barcelona, Teplice a tak dále a tak dále. Hele, podaří se mu to. Přestože nemá volant, tak se tam trefil. Tady je to samý olivovník.
skotský trenér z Aberdeenu Stanislav Heikaliskisk. Víte, pažíte, ano? Správně, Stanislave. Eduardo. Sí. Ma te la corti ce l'ha fatto Loria passa la parte per produrlo Quarione che te la va solo per dire ciò che le fiondo alla corri un po' ora per darcelo quando rete te blitzello guardate ce la vuota carte solo parte la borre la guarda grassi pagiti sul bel grassi Fouká, to asi pro tu mikinu vlezu teda. Jo. Že